Ta klapka mezi té školy, to už se nestane příště? No, já jsem říkal, aby se to vzala do správy obec, jo. Protože tohle je vaká věc. A oni o to dali ruky pryč. Tudíž, jestli by měl takhle fungovat, jdu do prdele, slušně. Že pana starostu osobně pokárám za tohle. Co znamená pokárám, prosím, až to je moje čeština? Co to znamená? Že ho pokárám, že mu nadám. Hlavní dotaz, proč vás obtěžuju, je, já bych se chtěl taky dozvědět, jestli vy něco víte o té čovce, o kanalizace a jestli tam někdo s tím něco hodlá dělat, prosím vás. Já vám to řeknu takhle, já už od 97. kdy se čerpalo asi poprvé, no, tak je to při každé povodní se čerpá, což je špatně. Jo? No, prostě, ano. Řeknu vám takhle, i na pana starostu jsem naléhal, ať prostě se koupí nějaký čerpadlo, který bude stabilně na čovce, aby se zaplo, aby se prostě asi tím mohli věnovat jiným věcem. Že? Teď se teda koupili nový čerpadla, aha, takže snad do budoucna bude trošku líp, no ale... Radek Kahaj a já máme takový malý problém. Před nějakým rokem a půl nebo dvoma let já jsem měl problém tady v zdravotní struktuře. On se o tom dozvěděl a to vytáhl na zasedání zastupitelstva. Takže já jsem sociopat. Máte problém s paní doktorkou, se sestrou, vy nadáváte do krát. Vy se snažíte, tady já říct a... opravdu, že jste slušný člověk. Podívejte se na vás, kdybyste se chovali neutrálně, když tady někdo přijde. Neutrálně. Ale podívejte se, bum, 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 jako stálo nějakých naštvaných slepicí, co na mě utočíte. A buďte trpěliví, v tomto videu bude následovat celý rozhovor nahraný na telefoně s Radek Kahájem. Ale předtím se velmi rychle vrátíme, kde to všechno začalo. A začalo to na zasedání zástupitelstva, kde oni hovno rozumí o zákonech. Ale sledujte tuhle malou buzeračku, to je, jestli se nepletu, video 90, jo? Kdo chce se vrátit, vraťte se do kolem video 90, tady na tomto kanálu, a najdete všechny bouračky, co tyhle šašci si dovolili. Ale je to všechno nahrané. Jenom teďka krátký úsek, potom se vrátíme k Radkovi Kahájovi. Ne, neskovám. Tak mi vyveďte, řekněte mi podle jakého zákona. Odejděte starýma, natáčet podle se jakého, nic nebude. Podle jakého zákona musí odejít. Obce bylo řádně zveřejněno a svoláno obci obvyklým způsobem. Nedělejte. Na dnešním zasedání je přítomno... Vy nejste žádný mafián, pane Musile. A se mnou tak nesmíte mluvit. Zasedání je tedy usnášení. Vy tady přestupujete zákony České republiky v tomto okamžiku. Takže sformulujte ten usnesení. Vy jste řekl, že nemám mluvit a vy tady nejste starosta. Co furt poroučíte vy? Já neporoučím, ale teď tak jak se mnou mluvíte, chovejte se vstřícně. Jaký byl výsledek? Vy jste mi řekl, že se nic nemám zeptat. Co jste rozhodli? Poslouchal jste teď, o čem jsem hlasoval? Všichni volili, že nemůžu natáčet. Já budu dál natáčet. Hotovo. Co teď? Takže to chovejte. Já to neschovám. Neschovám. Přerušte to natáčení, který byl odhlasovaný, co máte dělat? Nepřeruším. Chtěl bych tímto upozornit pana ***a, že pokud zveřejní obsah nahrávky nebo... Tohle zní jako vyhrožování, pane Odehnále. To není vyhrožování. Je to vyhrožování, je to, anebo, to já neudělám, tohle bude zveřejněné. Až to bude zveřejněné, potom se mnou můžete soudit. Prozatím to je jenom tady na stole. Děkuju, já znám zákony lépe než vy. Klidně. Chodu obce, dobré, výborné. Tak za 2021, jestli já jsem pochopil, vy jste dostal nějak od účtu Kvasicek, jestli se pletu opravdu, 670 tisíc korun, je to tak? Hrubě, výplata a všechno dohromady. Kolik jste si dal do kapsy za 2021? Nedal do kapsy, jako výplata od obci. Vyjadřujte se tak, aby to nebylo právně. Prosím vás, já se bavím s panem Odehnálem, nechte ho mluvit, já se nebavím s vámi. Takže výplata, co vy dostáváte za 2021, nechcete sdělat hrubě, jako za vaši odměnu jako starosta, ne? Další dotaz, prosím. Kolik, je tady někdo schopný mi říct, co dostal tady od obce za rok 2021? Jako výplata správná za ty, čili jaké funkce, co máte? Nebo je to nějaký státní tajemství? Není to státní tajemství, je to, můžete si to dohledat na webových stránkách zákona.
A mimo toho Lubomír Musil na předchozím zasedání zastupitelstva mě sdělil, že já jsem sociopat. No. A tohle všechno se nastalo, protože já jsem tam šel nahrávat video, audio, záznamy, protože Ondřej Bedník mi chtěl sebrat můj mobilní dům, který jsem koupil pro moji úžasnou partnerku. No dobré, takže blablabla. Já a Radek a Hája si moc nesedíme. Nebojte, bude následovat celý rozhovor, co mám s ním nahraný na telefoně. Tohle jaro, nebo léto, já nevím, to byl květen asi, on šel tady na hrázi kolem s pár lidech a já jsem ho pozdravil, on mi řekl dobrý den a dali jsme si ruku. Protože lidi jako Radek a Hája a i ty všichni ostatní, my se umíme chovat vstřícně. Politika je jedna věc, ale když jsme venku, kdyby já šel do hospody, já bych nikomu neměl žádný problém si s ním dát pivo. Mimo jednoho tady v Kvasicích, jo? A to je Ondřej Berník. Ondřej Berník nemá moji úctu, protože to je had, to je svině. Já, dobré, já se musím držet, protože YouTube jinak, ty to zase nadáváš. Takže ohledně téhle celé záležitosti, co se dotýká tu povodeň, ty hovna, co se mi vysýpali na pozemek, já jsem obvolával pár členů zástupitelstva. Filip Klement mu volám v neděli, jo, že na jaké zábavě slyším zadu pozadí hudby. Je, pane, já jsem na zábavě, zavolejte mi, ne, to byla sobota, pardon, zavolejte mi zítra. Tak mu volám v neděli. Můžu vám zavolat? Nebral. Judas, který je další člen zástupitelstva, mě vzal sice telefon a mě řekl, že nemá potuchu, co se stalo tady kvasicí. On neví, že tady, jako já zírám, že tyhle lidi nevědí, že na mém pozemku se vysypali hovna. Jo, nebyla žádná povodeň, tak co? Jak, no dobře. A já provolávám všecky. A volal jsem Radkovi Kahája, což je bratr, jeho bratr, Tomáš Kahája, je místostarosta. A já jsem očekával, že on mě vrazí telefon do huby, řekne, prosím tě, neobtěžujej, nebo prosím vás, neobtěžujejte. Ne, ten rozhovor, co jsem měl s ním, byl možná ten nejvstřícnější ohledně téhle celé skurvené situaci tady. Ohledně téhle celé situaci tady, kde nikdo neví nic, nikdo neví, tady to máte. A tomuhle člověku teďka v tomto rozhovoru aspoň mu zvedám klobouk. Úcta, protože to řekl, jak asi to cítí. Samozřejmě teďka, když já zveřejňuji tyhle rozhovory a budou další, nebojte. A i s tím, co vlastní to hřiště, nový člen zástupitelstva, který nahradil jednu, která je nemocná, asi už mi nebudou brát telefon do budoucnosti. Ale možná by mohli. Možná by... Klement se nám je úplně vysral. Tak, tady to máte. Radek a Hája a já ohledně situací Čopka, VAK a Kvasická kanalizace. A budete zírat. Budete jako... Já když jsem položil telefon, já si říkám, to se nemohlo stát. Jo, stalo se. Politik, který mě sděluje pravdu. Jenomže on asi nevěděl, že já si to nahrávám. No, oni už všichni vědí, že já si nahrávám každý prd. Sledujte, sledujte, sledujte. Volám neděli, ale dneska večer a zítra já budu odesílat spousta příjemných a nepříjemných věcí. A chtěl jsem se vás jenom zeptat, ohledně té Čovka a kanalizace, která nefunguje. Mně se tento rok to vylilo dvakrát na pozemek fekálie z toho poklopu a tentokrát 15. mě to vlezlo i do budovy. A Tak se čerpalo, jo? To, jak se čerpalo před mojí bránou, ano. A já jsem prosil hasiče, aby tady někdo přišel čerpat. Ne, pan, váš bratr tady byl, už byl skoro pod holínkama, že nemáte čerpadla dobré. A to není, to o tom nende. Pan starosta mi potom řekl, že si mám koupit čerpadlo za 13 000. Hlavní dotaz, proč vás obtěžuju, je, já bych se chtěl taky dozvědět, jestli vy něco víte o té Čovce, o kanalizace a jestli tam někdo s tím něco hodlá dělat, prosím vás. Já vám to řeknu takhle. Já už od 97. kdy se čerpalo asi poprvé, no, tak je to při každé povodní se čerpá, což je špatně. Jo? No, prostě, ano. Řekl vám takhle, i na pana starostu jsem naléhal, ať prostě se koupí nějaký čerpadlo, který bude stabilně na Čovce, aby se zaplo, aby se prostě hasiči mohli věnovat jiným věcem. Že? Teď se teda koupili nový čerpadla, Takže snad do budoucna bude trošku líp, no ale to se pro všecky. No, pan starosta mi řekl, no a dobré, ale tam bylo zaleté hřiště, že tam jste čerpali, já nemám problém s fotbalem, jenomže tam nikdo nebedlí a tam, já jsem se včera bavil příjemně s panem Kunovským a tam byla teda protekla spodní voda, že? A u mě bohu... Já jsem tam taky strávil jednu noc, takže... Jo, ne, v pořádku, ale u mě to nebyla Morava, to nebyl déšť, protože mě se to vylilo hlavně od pozemku pana Hamrlíka, ten vedle mě, co má ty kamiony. Ano. A tentokrát to bylo během půl hodiny a
jednu malou observaci, prosím vás. Já už tady bydlím 17 let. Byly průtrže, byly horší než tady. Možná jsem měl nějakých 5 cm, ale čisté vody na nějakých částkách pozemku. Od té doby, co oni dali ty vložky do té kanalizace tady na poli, víte ty vložky, co tam dávali? Jo. Je to možné, že tady se něco pokazilo? Já vám nevím, já jsem měl ve sklepě letos taky vodu, poprvé. Ale ne fekálie. Takže jsem taky čerpal a to jsou nad vama. Ale ne fekálie, ale ne fekálie. No fekálie ne, ale podle mě to šlo prostě spodní vodou, no. No vy, já to chápu, když někomu se zaplave sklep, ale já mám pozemek teda teďka 1500 metrů a tam byly 50 cm vody. Státní hasiče potom mě kontaktovali, řekli, máme přijít čerpat, jste, máte to v budově. Já říkám, no, do kanceláří mi to vlezlo 10 cm. No. V hlavní budově je to pod podlahou, která stojí na betonovým základu. Ne, počkejte, ale oni mi řekli, pokud to nemáte v budově, my nepřijdeme. A já jim říkám, dobré, ale kdybych to měl v budově, byste museli, protože jestli se podíváte na tu areální mapu, vy máte fotky na vašem kanálu, na Klasice, tam první fotka na ptáčí zhled, nebo jak se to jmenuje, z dronu asi, tam jsem já, pozemek pana Hamrlíka a ještě další 3 zahrady, ale to nebyla spodní voda, to se stalo během 1 hodiny od kanalizace. Takže byla to kanalizace, jo? 100%. Moje a pan Hamrlík, on se ptal hasiču, jestli by tam měl dát pytle s pískem. Oni mu řekli, ne, to potom vám bude pršet. A potom jsme se bavili s ním den potom. On říkal, že to tam měl dát, protože lepší bylo, kdyby pršel. To samozřejmě vleze na můj pozemek. On je vyšší než já, ale a potom kdo ví, kam by ta kanalizace vedla. A mimochodem, tady teďka byli geodeti od Vaku, že budou zvedat ty poklopy, víte? Ještě to budou zvedat, jo? Já mám, a jako u mě, a potom jsou další 3 poklopy, myslím, na zahrádkách směr Loděnice, že? Takže, ale to bude až příští rok. Ale já se ptám, co mám dělat příště, až to bude, jako, jestli máte lepší... Příště volejte i mě, protože třeba... To tohle jsem vůbec nevěděl, tak bych třeba taky tlačil. No tak to je příjemné, ale teďka se zeptám, vy se kamarádíte tady s těma sousedama, který jsou velice příjemný, myslím, jsem vás viděl párkrát, ten pán a paní, co mají, ano, co mají toho bílého pejska. No a já jsem ju potkal, akorát to byla už ta neděle a ona mi říkala, že jsou postrašení, co oni na tom, jako, oni taky musí mít trošku strach z toho, ne, myslím. No měli, samozřejmě, tak my jsme šli pytlovat právě na obec pytle. Jo. A nakonec jsme tam skysli vlastně celý den, protože jsme pytlovali nakonec 3 kontejnery. Ježiš. Pro celý Klasice. Jo. Jako byla tam pěkná partia, tak se podělalo spoustu práce. A Slivovice taky možná. Samozřejmě, jako bez toho to nejde, že? Jasně. Ne, jasně. Ať to trošku funguje. Jo, jo. Je fakt, že Klasice byly nachystaný, ale třeba vás jsem vůbec nevěděl, že tam máte vodu. To je škoda. No ale... Jako vím, že měli Jakubovičovi, ale já... No ale starosta tady byl pan Kahája. Já ho osobně pokárám. Váš, ještě prosím vás? Že pana starostu osobně pokárám za tohle. Co znamená pokárám, prosím vás, to je moje čeština. Co to znamená? Že ho pokárám, že mu nadám. Jo, no však dneska obdržíte všechno, ale váš bratr tady byl velice přijetý, blablabla. A já říkám, kurne, tady čerpají 3 čerpadla hasičích, já to mám už v budově, jak to, že nemůj, on mě řekl, máme jenom 4 čerpadla v budově, jedny byly někde na krajině, nevím proč, druhá byla před základní školou, že tam se čerpalo. A tady potom přišly jednotky žlutavý, z Vrbky, že se střídali. A já říkám, ty vole, no tak samozřejmě, chvála Bohu, v neděli po obědě už to teda klesalo milimetr po milimetr, ale chvála Bohu, že přestalo pršet, jo? Ono hlavně se čerpalo, aby to ty zahrádky nezajelo, že? A ono se to asi hned tak nevydařilo, no? Ne. Protože je fakt, že ty čerpadla nebyly, až tam přijeli hasiči, tak už to stíhali. No ale ty čerpadla, já už jsem měl pozemek plný, to už je po třetí tento rok, se to stalo 2x větě, to víko, mám fotku, jsem to ukazoval taky panu, jak to víko stříká jako karlovarský šprůd. Už sobotu jsme tady, já mám takové ty železné víka, víte, ty staré. Už sobotu tady to bylo na půl pozemku a v sobotu tady byl starosta a já mu říkám, prosím vás, no tak 5:30, já stěhuju všechno pod střechu, Alena je zmatená z toho, moje partnerka, 5:30 slyšíme, že přišli hasiči čerpat. 6:30 a voda ještě byla na půl pozemku. 6:30 na měřve, voda byla před celým pozemkem, až k bráně, znáte trošku polohu mojeho pozemku, no. A když potom, teda, volal jsem panu Odehnálovi, vašeho bratrovi, ten přišel, ten mi říká, pane Dušku, ale já se jenom divím, že jste čerpali na hřišti a ne u mě, jako, co to je? Vidíte, tak to
prostě. Ale to není politické, myslím si, ne? Ne. Jako já prostě, tady podle mě se moc všichni snažili, aby to dobře dopadlo, ale na spoustu věcí se zapomnělo. Jo. Dobré, myslím, tak... Já myslím, že se ponaučili, protože spoustu věcí jsem jim taky vytkl, protože se starali od počátku. Ano. Bylo potřeba dělat úplně něco jinak. Jako na jedné straně já chápu, jo, to byly, když se to stalo poprvé dvakrát, tady jednu noc 4 hodiny pršelo, slejvák jak prase, půl pozemku, to je poprvé, co se to stalo v životě, co jsem tady. Za jeden týden, 1 hodina, zase půl pozemku nasypaný, protože tam vzadu, kde je to víko, já mám trošku spát, jo, dolů. A starosta mě potom se snažil párkrát říkat, no víte, to je spodní voda a silný deště. A já mu říkám, helejte, já tady bydlím 17 let, to se v životě nestalo. No dobré, takže já chápu, že to byly silný deště. Ale je to možné, že nahoře, protože já mám křižovatku u toho poklopu u mě, jo, tam vede voda jako kolem hrází ke mně, kanalizace. A potom je křižovatka, která vede z kopce rovnou pár metrů předtím, než mám ten poklop. To je taková křižovatka. Je to možné, že nahoře se postavili nějaké víc chodníků nebo něco tam teče z vrchu, což. Mezi školou a jak je ten průchod, je stejná klapka, takže to protíkalo taky. A tam má týct s kama. To je přepad do Moravy, který se má otevřít, když je v klasický mozvod. Jo, tak to mě říkali hasiči, že tam to museli otevřít násilně. Ano. A to se už doufám příště nestane teda možná. A ono to protíkalo přes Moravu do Kvasic. Ano. Kdyby na tu stranu. Jo. A oni se to snažili očerpávat vlastně u vás u Tečovky. Ano. A šlo vidět, že to šlo dolů. My jsme tam byli. Ano, šek. Tak to šlo dolů. Ale prostě ten přítok byl větší. Počkej, oni teďka dostanou, tady byl u mě jeden, co se jmenuje Náplava, což je nějaký velký mistr, nevím, jestli ho znáte, mladší. Velice příjemný, a ten mi řekl, no my vám tam dáme betonové víko, říkám, jak to bude fungovat, no my vám seženeme betonové víko, jak dali tady na ty poklopy na poli. A říká, a potom si to musíte zatížit cihlama, protože samozřejmě to betonové víko nebude pasovat na to. A já mu říkám, vy si děláte prdel, jako tak vy, já jsem si to železné víko, já jsem tam nacpal špalky od dřeva, jestli víte. Zabezpečil jsem to hadrama kolem, protože to protýká i ze spodu. Jenomže tentokrát to byl můj soused a pan Hamerlík s tím nic neudělá, protože on na celém areálu ve středu má takovou mříž, víte? A tam mu to odtýká do kanalizace a s tama to všechno se vylelo. Ale ta klapka jenom poslední, já jsem rád, že jsi se mu strávil 5 minut, ta klapka mezi té školy, to už se nestane příště? No, já jsem říkal, aby se to vzala do správy obec, jo. Protože tohle je vakát. Jo. A oni ho to dali ruky pryč, tudíž jestli by měl takhle fungovat, tak jde do prdele slušně. No, opravdu. Jenom taková moje observace, tady z vaku nebyl nikdo. Nevíš, jak oni než aby to zavřeli nějakým způsobem, tak oni přijeli s autem s pytlama, s pískem a zahazovali ten kamo. No, a já jsem jim volal potom tomu panu Náplavu a říkám, poslouchejte, jak to, že nevyhazujete fekálie do Moravy, jak běžně. On říká, víte, pane, tam jsou, říkám, já tam nikoho nevidím. On říká, no, víte, to máme všechno automaticky, na vzdálku, že to ovládají. Já říkám, no, to je zajímavé, přijďte se, kurva, pojď. Ne, nic. Ne, to je prostě... Dobře, já jsem rád, že jste se s mnou bavili a já nechci, abyste někomu vynadával kvůli mě, ale jsem rád, že slyším už druhé hledisko, které potvrzuje zkrátka tady, že VAK nefunguje. Hotovo. VAK nefunguje a má se údajně dělat nový kanál. No já jsem slyšel tady po Bilovské a taky něco na Hrází se má dělat, tam myslím, tam u vás jde Loděnice, no, že? Ne. A když už mám vodu ve sklepě já, což volává z práce, tak jsem musel z práce a prostě čerpat vodu ze sklepa, tak prostě je to špatně. Ale vy jste na krajině, ne? Nebo jste? Ne, já jsem však na Bilovské. Já, vlastně ano, a tam jste měl vodu, jo. Jako vy máte barák na Hrázi nebo na druhé straně? Ne, na druhé straně právě. A tam byla voda ve sklepě, jo? Ježiš, to mi taky říkala paní Mačíková, že měla vodu ve sklepě. No, to mě to tlačilo podlahou ven. Ježišmarja. Takže jako ono té vody bylo strašně moc. Bylo toho moc. Dobré, pane Kahája, díky no, moc. Se, děkuju, mějte se. Vy se taky mějte. Nasledanou, děkuji moc. Nasledanou.
Jebal Šuka ještě žije, jeho sexy srdce dále bije. Vakcína Pfizer ho nezabije, dále hulí a stále pije. Kurva hoši gutnuták, Šukra do světa donesl čáp. Otec ho viděl, ten byl rád, to teda bude velký špás. Sestry a doktoři se posrali, tak krásné zlaté dítě. Z překvapení, které dostali, bude slavný na všech sítě. Všude, kde mohl, souložil, krásné holky si zaužil. Pil pivo a slivovici, víno z kryštalové sklenici. Šukal v letadle i ve sprše, ve vaně i v obyváku. Na moři, ve člunu i na řece, šukal na WC ve vlaku. Přeju vám všem něco pěkného, nic hůř nebo špatného. Palce dolů nebo nahoru si můžete strčit do otvorů. Jebal Šukal, co si zač, jak máš dlouhý zapalovač. Jebal Šukal, co si zač, jak máš dlouhý zapalovač. Do it on the sofa, do it on the chair, do it on the roof, it's good up there. Do it in the kitchen, do it in the hall, do it on the closet up against the wall. When I was born they took a look at me, they said, good God, you see what I see. They called all the doctors and the nurses too, they all agreed this can't be true. Mama was shocked, my papa was proud, he screamed so loud he drew a crowd. Baby's a man, can you understand? Baby's a man, can you understand? Yebal, yebal, you're the best in the world and fuck the rest. Do it on the sofa, do it on the chair, do it on the roof, it's good up there. Jebal Šukal, co si zač, jak máš dlouhý zapalovač. Jebal Šukal, co si zač, jak máš dlouhý zapalovač.